Vážení a milí posluchači, máme tu pátek 19. hodinu a s ní i vysílání studia Berlín Svobodného rádia s pokračováním seriálu na téma Velký reset. Mnoho lidí považuje tuto již probíhající globální přeměnu stále za konspirační teorii. Je více jak nutné dodat, že v tomto případě by potom největším konspiračním teoretikem musela být i sama německá kancléřka Angela Merkelová, která se davoských setkání rozhodně neúčastní jen proto, aby si tam vychutnala šálek dobré kávy. V Davosu se plánuje globální budoucnost podle představ elit jenž 30 let kriminálním způsobem vedli ekonomiku do stavu, ve které se dnes nachází. Globální elity si samozřejmě chtějí zajistit svoji moc a zachránit své bohatství prostřednictvím všech možných krizí. No a k tomu, aby toho dosáhli, musíme samozřejmě my, občané, ztratit nejen svoji nezávislost, ale i samozřejmě svobodu. A o tom je v podstatě takzvaný velký reset. A pokud budete mít po hodině tohoto, po první hodině tohoto vysílání nějaký dotaz, tak můžete psát vaše SMSky anebo volat na telefonní číslo 605 760 791, já ho ještě jednou zopakuji, 605 760 791. Než začnu dnešní téma se týká takzvaného transhumanismu, je to pojem, který jste určitě v souvislosti s velkým resetem již zaslechli, tak jenom chci upozornit na jednu důležitou věc. A to na tu, že já jsem zvyklý veškeré dokumenty, které se mi dostanou do rukou a které zpracovávám, zpracovávat tou formou, že vysvětlím v podstatě obsah těch dokumentů, ale protože samozřejmě protistrana, které se nelíbí, že se takové zprávy zveřejňují, tak nás považuje, nebo ne považuje, ale dehonestuje nás takovými pojmy jako konspirační teoretici, tak já vždycky si beru jako důkaz to, co je přímo, jak se říká, černé na bílém. A tady mám v podstatě akční plán z Davosu, o kterém se dneska budeme taktéž samozřejmě bavit, bude to hlavním tématem. A tento akční plán, respektive jenom pasáže z něj, vám budu tady zde i citovat. Nemůžu vám ho tady přečíst přeložený celý, protože zaprvé by tomu většina lidí zřejmě nerozuměla a za druhé ty dokumenty jsou chráněny copyrightem. Takže to jsou dva důvody, proč to takto nejde. Proto je velice důležité a budeme rádi, když samozřejmě nám sem do studia potom po 8:45 zavoláte se svými dotazy. Tak a já jsem řekl, že tady, nebo jsem naznačil, že tu nejsem sám. Já dneska stejně tak jako minulý týden, minulý pátek vysílám, nebo mám připojeného na Skypeu Jirku Froňka. Froňka, Jirko, ahoj, zdravím tě. Ahoj, dobrý večer. Tak, Jirko, díky, že jsi se zase ke mně nebo k nám připojil a jdeme tedy na to dnešní téma. V minulém díle jsme hovořili o celkových plánech a podobě takzvaného nového normálu nebo nové normality.
a popsali jsme nový druh ekonomiky, takzvanou stakeholder economic, česky potom ekonomiku zúčastněných stran. Dnes se podíváme na to, jak daleko již globalisté, zejména potom velké globální korporace, v dosažení cílu velkého resetu nebo čtvrté průmyslové revoluce, jak tomu i říkají, postoupili a jaké kroky z jejich strany již byly učiněny. Nejprve ale krátké shrnutí pro ty, kteří nevědí, o co vlastně ve velkém restartu jde nebo ve velkém resetu. Jedná se o globální změnu systému, kdy koronavirová krize je využívána jako příležitost a pomyslné okno času k uskutečnění právě globálních změn. To, na co se ve skutečnosti zaměřuje, jsou zejména následující body. A já vám ty body teď vyjmenuju, protože ty body budeme rozebírat i v těch následujících pořadech. Bod číslo 1. Více digitálního dohledu, kontroly a více globalizace. Tam spadá ten transhumanismus. Bod číslo 2. Menší, respektive žádná státní anebo národní suverenita. Bod číslo 3. Větší vliv politických nevládních organizací, částečné převzetí politické a ekonomické moci. Bod číslo 4. Ten se vlastně týká bodu číslo 1, více transhumanismu, to jest větší propojení lidí a digitálního světa a technologií. Tyhle ty dva body spojíme dneska dohromady, jedničku a čtyřku. 5. Odklon od fosilních paliv a od automobilů se spalovacími motory. 6. Změna našeho životního stylu, zrušení konzumu. 7. Méně majetku pro občany, více leasingu, půjček a pronájmu. A 8. Posílení pro mezinárodní organizace a kartely. Tak, slova a činy vládnoucích politiků již ukazují, že tuto agendu dodržují. Vidíme to například na prudkosti, s jakou globalisté tlačí na problematiku změny klimatu ze všech sil, deklarují válku klasickému automobilu se spalovacím motorem, ukládají vládám více mezinárodních smluv a povinností, bojují proti všem hnutím, které zastávají svrchovanost a suverenitu národních států a označují je jako politicky nesprávná, umožňují větší kontrolu a cenzuru, shromažďují více údajů od lidí a zneužívají je potom ke kontrole toho, jak by občané měli žít a nebo například, jak by měli jíst. V případě LGBT bych potom dodal, s kým mají a nebo nemají spát. Tak pokud bude tento plán realizován, stanou se občané oběťmi tohoto nového systému, zůstanou téměř bez práv, ale s ještě více povinnostmi. No, a my se dnes zaměříme právě na první zmíněný bod, kterým je více digitálního dohledu a kontroly. K tomuto bodu neodmyslitelně patří i přechod na digitální měnu a zrušení hotovosti. Na tento model najela již dávno Čína, kde platba i kreditní kartou je již historickým přežitkem. Dnes se tam používá k platbě zejména aplikace v mobilních telefonech. Já teď poprosím za chvilinku Jirku Froňka, aby nám k tomu řekl víc. Já tady jenom dodám, že tento bod není součástí toho akčního plánu. Ten akční plán byl vypracován jenom v souvislosti s pracovními silami a s pracovníky. Takže Jirko, já ti teď poprosím, jestli by si posluchačům trošičku nepřiblížil teda ten přechod na tu digitální měnu. Jo, tak určitě. Pokud bychom měli začít, tak argumenty pro zrušení hotovosti se na první pohled zdají být hezké, jo, žádné počítání, žádné omyly při účtování cesty do banky,
a žádné riziko krádeže. To je taky hlavní problém při zrušení hotovosti. Jo, vystává vlastně, že budete více chráněni a podobně. Jo, je to jednoduchý jak facka, že? Ale ono to tak samozřejmě není. Jo, zdůvodňují to potlačením šedé ekonomiky, korupce a všech zločinů, kteří by měli finanční hotovost jinde. Jo, prostě nějakým způsobem takto chtějí bojovat se zabezpečením. Ovšem, realita je jinde. Dneska samozřejmě je, jak bych to řekl, hotovost zůstává jako jediný prostředek soukromí, kde a za co utrácíme své peníze. Z logiky věci jsou peníze vlastnictvím toho, kdo si je vydělá, a je pouze jeho věcí, za co a kde je utratí. O možném zrušení hotovosti se mluví již dlouho. Někde se tak částečně i děje, jo, jak si říkal zrovna v Číně. V důsledku koronavirové krize a vzhledem k tomu, že COVID se šíří hlavně dotykem, tak opět pozornost dopadla i na bankovky a mince, mimo jiné. Dalším krokem právě do otroctví a k nastolení absolutní kontroly je právě odstranění přirozeného systému oběživa, respektive myslím tím peněz. Bez hotovosti by bylo možné přesně sledovat, kdy, kde a za co utrácíme své peníze. A v tom se skrývá klíč podobných nápadů. Absolutní kontrola a moc nad lidmi. Pokud někdo bude zlobit a říkat, co si myslí, zablokujeme mu na nějakou dobu účet a bez prostředků si to pro příště rozmyslí. Pokud bude zlobit dál, jeho účet mu smažeme a kredit tak zkonfiskujeme. Během několika kliknutí myši na počítači jsou schopni zlikvidovat každého člověka, pokud peníze zmizí. V rámci čtvrté průmyslové revoluce se počítá s tebou zmíněnými technologiemi, které budou kompletně provázet naším bytím a stanou se tak otázkou našeho přežití. O důvod víc, proč zrušit hotovost, že? Absolutní závislost na přístrojích a technologiích, bez kterých si člověk nekoupí ani rohlík. Bez drahého přístroje, který bude poskytovat platební možnost, si člověk nekoupí ani rohlík. Nepřijde vám to naprosto scestné? Nikoliv. Již vlak se rozjíždí. Světové elity si povšimli dalšího způsobu, jak nepozorovaně ovládat peněžní toky. Jsou to právě virtuální měny, takzvané kryptoměny. Pro nás momentálně není důležité řešit, jak se získávají nebo používají. I peníze mohou být zneužity a o to více pak právě kryptoměny. Od dob Bitcoinu se vývoj kryptoměn zcela zásadně posunul. Opět zde máme virtuální účet, který se dá srovnat s virtuálním bankovním účtem. Již to není jedna měna, ale je jich celá řada. Desítky různých kryptoměn jsou ve správě finančních skupin, které mají absolutní kontrolu nad jejím využitím, stejně jako banky. Proces se tak posunul od nestátních institucí k těm státním. Průkopníkem ve světě kryptoměn se nyní stává aktuálně Čína. Stát si vytvořil vlastní novou virtuální měnu a má v konceptu postupně odstranit všechny ostatní platební prostředky. Vývoj měny a její síla již nebude odvislá od krytí zlatem nebo prací, HDP, nýbrž vývojem na burze, kde se s takovou měnou bude vesele obchodovat. Je nutné se zde zastavit a uvědomit si jednu podstatnou věc. Může se stát, že člověk, který veškerý svůj majetek převede do této kryptoměny, může sice v nějakém horizontu zbohatnout, nicméně může i zcela zbankrotovat. Pokud by v tomto případě byla zrušena hotovost,
a lidé by museli mít peníze převedeny do kryptoměn, tak potom taková historická měnová reforma je pouhým odvarem toho, co by se na trhu s kryptoměnami dělo každou chvíli. Výkyvy by přirozeně byly způsobeny jak zájmem o tento druh měny, tak i konkurencí mezi nimi. Neboť jich je obchodovatelných několik desítek, již dnes. Oproti hotovosti, která má minimální výkyvy, je tak kryptoměna doslova centrifugou. Pokud se podíváme do peněženky, tak víme, kolik tam máme a víme, co si aktuálně můžeme koupit. Hotovost je určitá jistota i při vývoji cen, ale kryptoměna jako taková by se přepočítávala s každodenními skoky. Hotovost jednoznačně musí zůstat zachována a o tom, který platební prostředek se bude v ekonomice reálně používat, by měli rozhodnout samotní občané a vlastníci těch peněz. Oni si ty peníze vydělali. Také je nutné zanést do ústavy právo na hotovost jako na primární platební prostředek. Proč to, já se ptám, proč to v ústavě stále není? O tom si můžeme pouze dohadovat. Tak já s tebou v tomhle tom naprosto souhlasím. Možná, že si vzpomeneš nebo si zachytil, když ministr Havlíček, tuším, že se jmenuje Havlíček, při jedné reportáži na jedné komerční televizi pěkně v kanceláři měl za sebou, nebo vedle sebe, nebo za sebou na polici tu knihu COVID-19, velký reset, jí tam vystavil. Možná to by mohla být odpověď na to, proč nemáme takové věci v ústavě. Já jenom připomenu posluchačům, že těch setkání v Davosu se účastní samozřejmě i Čína, protože je to, řekněme, jsou to schůzky nebo summity na globální úrovni. Tak a my jdeme teďkon na ten akční plán. V minulém roce vydalo Světové ekonomické fórum akční plán, který nese název Resetting the Future of Work Agenda Disruption and Renewal in a Post-COVID World. Česky to můžeme přeložit jako resetování budoucnosti pracovní agendy, narušení a obnova ve světě post-covidové. Tento akční plán obsahuje nejen výzvy, plány a záměry globalistických elit, zejména potom zástupců korporací týkající se přeměny ve zmíněnou novou normalitu, ale i kroky, které tyto korporace od vyhlášení vypuknutí pandemie učinily. A ty jsou naprosto důležité a naprosto zásadní, protože na nich, na těchto z těch krocích, se samozřejmě dál staví. Patří sem například firmy jako Johnson & Johnson, Microsoft Corporation, Schneider Electric, Siemens, Soft Robotics, Stanley Black & Decker, Airbus, Embraer, Inca Group, ta samozřejmě je známá pod označením IKEA, nebo má svoje obchodní domy IKEA, Nestlé, Pepsi, Lego. No a samozřejmě nechybí ani finanční instituce, ze kterých můžeme jmenovat například Allianz, AXA, City, Generali, JP Morgan, Royal Bank of Canada. Dále sem jsou řazeni globální giganti jako Google, Hewlett Packard a další těch korporací, bank a institucí je tam nepřehledné množství. Tento akční plán není ani zbytečným cárem papíru a ani konspirační teorií. Organizace a elity, které se na jeho tvorbě podílely, myslí přechod do té takzvané nové budoucnosti, jmenované jako nová normalita, naprosto smrtelně vážně, což uvádějí již v úvodu tohoto dokumentu. A já to teďkon samozřejmě odcituji, jenom předtím já budu používat zkratku CHRO,
Je to zkratka, která je v tomto dokumentu použita, a tato zkratka vlastně znamená, řekl bych, sdružení 60 vedoucích human resources nebo personálních oddělení korporací, kteří se na tomto akčním plánu nebo na jeho tvorbě podíleli. Tak, cituji, na základě bohatých poznatků a zkušeností od širší průmyslové komunity Světového ekonomického fóra je tato zpráva zamýšlena jako výzva k akci pro společnosti a organizace na celém světě, aby aktualizovali a obnovili své budoucí programy připravenosti na práci pro relevantnější a inkluzivnější postpandemickou novou budoucnost s názvem Budoucnost práce pro všechny. To je takový trošku jak, takový trošku jak ze socialistického manifestu. Důležité je, že to nejsou jen otázky relevantní po skončení krize. Do budoucna uvažující CHRO poukazují na potřebu brzy zvážit, jak bude práce, pracoviště a pracovní síla ve střednědobém až dlouhodobém horizontu vypadat, aby dnes zahájili nezbytné investice. To znamená, že všechno, co vám od teďka povím, ty kroky, které ty korporace udělaly vlastně v rámci těch změn v tom pracovním prostředí, personálních změn a tak dále, tak to jednoznačně znamená, že to tak zůstane a bude se to ještě dále rozvíjet. Už se to nikdy nevrátí zpátky tak, jak jsme byli my zvyklí. Tak já pokračuji dál. Podle zprávy Forum Future of Jobs Report 2020 více než 80% globálních zaměstnavatelů urychlilo digitalizaci pracovních procesů v reakci na krizi COVID-19. Technologie byla a nadále bude klíčovým faktorem, který podnikům umožní vylepšit nové nabídky nebo zjednodušit stávající postupy a tím narušit základní strukturální povahu současných úkolů a navrhování pracovních míst v organizaci. I když implementace digitální strategie může být strategií úspory nákladů a času a může pomoci zaměstnancům lépe se rozhodovat, způsobí také to, že některé profily pracovních pozic přestanou existovat a budou se objevovat nové, protože stávající úkoly budou reorganizovány nebo automatizovány. Poznatky a zkušenosti z fóra CHRO, tedy těch vedoucí těch personálních oddělení z korporací, a budoucnost komunit pracovního průmyslu zdůrazňují, že společnosti, které již zkoumaly digitální transformaci před COVID-19, byly během pandemie odolnější a digitalizace s vysokou pravděpodobností zůstane nedílnou součástí plánů řešení pokračující ohrožení virem i pro přechod do nové budoucnosti v oblasti práce. Společnosti využívají výhod digitálních nástrojů k překonfigurování svých výrobních linek a kancelářských prostor způsobem, který umožňuje, a teď pozor, větší sociální distancování předělání zapojení, komunikace a operací pro práci na dálku. Takže tady samozřejmě my se tady nebavíme o ničem jiným, než o tom home officeu a nebo o přechod na ten home office a samozřejmě pokud lidi budou chodit dál do práce, právě třeba k výrobním linkám, tak tam bude vyžadován sociální distanc. To znamená, že ti zaměstnanci se prostě nebudou moc mezi sebou bavit, nebudou se moc stýkat, nebudou spolu moc komunikovat a podobně. Například jedna globální společnost vyškolila digitální průvodce,
kteří vzdělávají lidi v celé organizaci v oblasti digitálních dovedností a nasadili virtuální výukové portály s vysokou mírou využití. Kromě toho, aby společnost zachytila poučení z reakce na krizi a přivedla je do pokynů, jak postupovat vpřed, vytvořila tým Agile to the Next Normal. Úspěch přijetí technologie do značné míry závisí na organizacích, které komplexně přezkoumají celý svůj hodnotový řetězec. Procesy, úkoly, pracovní místa a dovednosti, aby pochopili dopad technologie na každou z těchto složek ve snaze vybavit zaměstnance novými sadami dovedností a umožnit jim efektivní přechod do nově digitalizovaného, do nového digitalizovaného prostředí. Tak, s digitalizací a automatizací v rámci této čtvrté průmyslové revoluce souvisí samozřejmě, jak jsem zmínil, přesun maximálního možného počtu pracovních sil do takzvaných home officeů, tedy práci z domova, a to samozřejmě pod záminkou ochrany zdraví zaměstnanců. To, že německá kancléřka Angela Merkel nařídila, zavedla a nyní opět prodloužila povinnost pro firmy nechat své pracovníky na těch home officech, není vůbec žádná náhoda, ale předem domluvená a připravená strategie. Globální korporace totiž v akčním plánu přiznávají, že, a nyní zase opět cituji, řešení otázky zdraví a bezpečnost zaměstnanců bylo primárním zaměřením spolu se zajištěním kontinuity podnikání a řízení přechodu na vzdálenou práci. Společnosti, které se rychle přizpůsobily krizi, nyní začaly stále více posuzovat, jaké osvědčené postupy je třeba institucionalizovat a jaké přístupy je potřeba přizpůsobit pro narušení, tedy v rámci těch lockdownů, které budou pravděpodobně přetrvávat, a teď pozor, které budou pravděpodobně přetrvávat měsíce, ne-li roky. Takže tady tím, že Angela Merkelová najednou v době, kdy padaly, kdy začaly vlastně klesat ty čísla těch, řekněme, nakažených a nemocných a ty úmrtí začaly klesat, tak ona najednou přišla s tím, že je nutné zavést ty home office a nařídila to tady těm firmám. To samozřejmě není vůbec žádná náhoda, protože to jde naprosto ruku v ruce s požadavky právě těch velkých globálních nadnárodních společností. Jak se v akčním plánu uvádí, korporace před koronavirovou krizí nabízely práci z domova méně než 25% svých zaměstnanců. Očekává se, že vzdálená pracovní síla bude i po pandemii nadále růst, protože organizace mění své zásady tak, aby více zaměstnanců mohlo pracovat flexibilně nebo mimo pracoviště. Já k tomu jenom dodám, že ten jejich plán nezahrnuje jenom home office, protože oni vědí, a stojí to taky v tom akčním plánu, že spousta lidí, my se k tomu dostaneme za chvilku, spousta lidí těmi home office neuvěřitelně trpí, hlavně po zdravotní stránce, tak oni mají ještě proto připravenou jednu variantu, a to je takzvané hybridní pracovní prostředí, kde by částečně zůstávali doma a částečně chodili do práce, buď do těch, řekněme, fabrik nebo do těch kanceláří, kde by ale měli ten sociální distanc. Prostě stejně se tam nebudou moct s těmi kolegy nějak moc potkávat nebo s nimi komunikovat. Je naprosto tedy evidentní, že lockdowny, omezení
a nařízení v rámci koronavirové krize jen tak brzy neskončí. Lidé jak na home officech, tak na pracovištích budou prostřednictvím digitálních technologií samozřejmě sledováni a kontrolováni v podstatě na každém kroku. A co více, pracovníci budou přiřazováni k rozdílným úkolům a pracem, a to jak vně společnosti, tak i mezi nimi. Například saudská firma Saudi Aramco vytvořila robustní datové centrum shromažďující informace o pracovní síle. A nyní cituji právě opět z toho akčního plánu. S příchodem COVID-19 viděla firma nebo korporace Saudi Aramco okamžitou potřebu robustnějšího lidského datového centra. Vytvořilo HR Intelligent Solution Center, vyhrazený fyzický a superpočítačový prostor, který poskytuje informace o pracovní síle v reálném čase s plánováním scénářů a srovnáváním pro vedoucí osoby v celé společnosti, uvedla firma Saudi Aramco. Výměna zaměstnanců mezi korporacemi není jen nějakou futuristickou myšlenkou. Je to realita, která již byla aplikována v Německu. A jako příklad lze uvést dohody mezi řetězcem supermarketu Aldi a německou společností rychlého občerstvení McDonald's o převodu několika tisíc zaměstnanců zaměstnaných právě u McDonald's, kteří během krize pracovali pro Aldi. Takové iniciativy by mohly sloužit jako pilotní projekt pro druhy přesunů, které budou ve více odvětvích stále více potřebné, vzhledem k transformacím, které vytváří čtvrtá průmyslová revoluce zrychlená krizí COVID-19. A já se teďkon vrátím, Jirko, k tobě, protože právě ten příklad toho Aldi a McDonaldu stojí v tom akčním plánu nebo je přiřazen ke kapitole Stakeholder Economic, ekonomika zúčastněných stran. Tak jenom bych tě poprosil, jestli by si mohl zase posluchačům to nějak jako přiblížit, vysvětlit, aby pochopili, o co jde. Určitě, zkusíme to tak nějak vzít souhrnu, to, co jsme řešili minulý pořád. Co se týká ekonomiky zúčastněných stran, tak opět na 50. výročí zasedání Světového ekonomického fóra tuto teorii vytáhli s tím, že aktualizovali svůj davoský manifest, ve kterém uvádí jasně, že hodlají zapojit všechny společnosti do sdílené ekonomiky se zúčastněnými stranami tak, aby dokázali ovlivňovat chod těchto společností jako takový. Pokud bychom měli to nějak shrnout víc, tak zastánci této ekonomiky zúčastněných stran jsou přesvědčeni, že společnost má sloužit zájmům všech stran, nikoliv pouze akcionářů. To je hlavní gro tohoto problému. Pokud bych se měl nějakým způsobem vrhnout do organizace takové společnosti, tak veškerý nebo většinu z nich z rozhodovacích kompetencí by mělo padnout do rukou nejúřvanější skupiny. Jo, v uvozovkách. Nejúřvanější v tom, že v podstatě svým tlakem na vedení společnosti dokážou ovlivnit chod této společnosti jako takový. A svým nátlakem odstaví akcionáře. Jo? Akciový trh, tak jak ho známe, tak může v horizontu několika let se stát nezajímavým a povede ke stagnaci a následnému propadu příjmu pro většinu obyvatelstva.
Jo, chudnutí způsobí pouze prohloubení rozdílu mezi třídami, což se jeví jako i hlavní důvod právě k nastolení zúčastněné ekonomiky. Jo, pokud narážíme na problém, jo, kdo bude vést ony společnosti a kdo o tom bude rozhodovat, kdo to bude regulovat, tak to bude asi v podstatě pod taktovkou různých vlád. Jo, ale nemusíme chodit daleko a jasně vidíme, kdo nám vládne, kdo drží jednotlivé společnosti v rukách a která témata tyto firmy upřednostňují. Jo, vzpomínám si, že jsme řešili právě Vodafone s tím, že propagoval LGBT plus komunity a podporoval je, tak právě tímto asi směrem tyto společnosti budou tak nějak se upírat. A tak teďkon nevím, jestli si to zaznamenal, ale i Česká pošta se k tomu teďkon přidala, jo? Takže ono samozřejmě, ono to bude na jako řízený tím státem tak, že ten stát prostě, aby to posluchači pochopili jednoduše, ten stát prostě bude diktovat. Tečka. Jo? A tady nám, aspoň podle toho, jak jsem to pochopil já, tak tady nám začnou opět vznikat nějaký ty celky, který tady byly už dříve a který teda podle tvých slov, nebo ne podle tvých slov, ale oni prostě nefungovali. A mně to přijde hrozně podobný, tenhle ten systém. Já vím, na co narážíš. Ano, jo, je to v podstatě problém historický a už se u nás děl. Jo, je to prostě neomarxistický plán, jo, a v podstatě vychází, když bychom to přirovnali, tak z kolektivizace, jo. Jasně, o tom mluvila, promiň, já ti do toho skočím, o tom mluvila právě i ekonomka Šichtářová, která naprosto natvrdo řekla v jednom interview, že tady dochází k té kolektivizaci a že politici, minimálně tedy v České republice, že ač mají i jinou možnost, i mají tu možnost změnit ten kurz, tak prostě zůstávají laxní a nechají se takzvaně unášet tím proudem. Samozřejmě kolektivizace je průser a my víme, nebo my tady vidíme, že v podstatě ta kolektivizace tady na tom příkladu toho McDonaldu a toho Aldi jako tak částečně už začíná se pěkně rozjíždět, protože samozřejmě tam, pokud v tom akčním plánu stojí i to, že si ty firmy nebo ty korporace mají v podstatě vzdělávat svoje vlastní zaměstnance, ale všichni to mají dělat v podstatě stejně tak, aby byli ti zaměstnanci, řekněme, aby si je mohli vyměňovat v uvozovkách, no tak potom o čem se tady bavíme? Přesně tak, no, je to vytváření prostě nefunkčních celků, jo, prostě a nemusíme chodit daleko, zažili jsme to, nebo starší generace to zažila, tak viděla taky i, jak takový účastenství lidí mimo obor prostě funguje, jo, pokud se vrátím, tak existovaly určitý lidový soudy, kde řekněme, prostě soudcem se stal někdo, prostě kdo měl zrovna teď asi chuť se soudcem stát, jo, a podle toho ta spravedlnost taky pak vypadala a vykonávala se. Jo, já neříkám, že popelář by nemohl dělat soudce, nicméně mám obavy, že odborník by měl prostě dělat svoji práci, jo, ať je, jaký chce ten člověk, tak měl by mít určitou kvalifikaci a určitý předpoklady pro tento výkon. Jenomže tady, Jirko, promiň, já ti do toho skočím, jenomže tady my jsme teďkon ve stádiu, kdy ten trh nebude řízený už nabídkou, poptávkou,
ale politickým rozhodnutím, když to řeknu zjednodušeně, a v podstatě tady už je potom jedno v uvozovkách, kdo bude kde na jakých pozicích, protože ty hlavní, řekněme, úkoly nebo to hlavní rozhodování prostě bude záviset na těch politických rozhodnutích, na těch politicích, a ti zase jsou podmínění, že jo, těm politickým rozhodnutím z Evropské unie, ti jsou zase těm z těch korporací a tak dále a tak dále. Takže, ale my musíme trošku postoupit dál, protože teď, vážení posluchači, přitvrdíme. Teď to začne být zajímavý, protože my se dostaneme k tématu těch home officeů a jejich dopadů na zdraví pracovníků. A já jsem docela byl v šoku, když jsem četl, co oni vlastně zveřejnili a jakým způsobem tuto problematiku řeší. Práce z domova, tedy home office, mají obrovský negativní dopad na pracovníky, a právě to zejména v souvislosti se sociálním distancem, nebo řekněme sociálním odloučením. Globální elity to přímo i přiznávají právě v tomto akčním plánu. A teď dobře poslouchejte. Práce na dálku zvyšuje riziko izolace a problému s duševním zdravím. Proto se CHRO stále více zaměřují na to, jak podporovat duševní pohodu. V USA 88% pracovníků uvedlo, že byli během pandemie mírně až extrémně stresovaní, a více než 2/3 uvedly, že to bylo nejvíce stresující období v jejich kariéře. Pandemie tu bude s námi tak dlouho, dokud nebude vyvinuta vakcína. Do té doby, pokud se společnosti nebudou starat o svou kulturu, vedoucí pracovníky a pracovní síly, si psychická zátěž vyžádá svou daň. A jaké jsou prostředky korporací pro řešení otázek duševního zdraví, tedy svých zaměstnanců? Odpovědi jsou komunikační technologie. Globalisté jsou přesvědčeni o tom, že pomoc lidem s psychickými potížemi lze jednoduše provádět skrze telefon nebo počítač a že taková pomoc je efektivní a dostačující. Přitom je ale všeobecně známo, že sociální kontakt nelze udržovat pouze v kybernetickém prostoru. Lidé zkrátka potřebují i přímý osobní kontakt s dalšími lidmi. A to nejen na pracovišti, ale i v osobním životě. Ať se již jedná o návštěvy kulturních akcí, divadel, kin, koncertu nebo muzeí, anebo setkávání se spolužáky na školách a podobně. Jenomže tohle se do plánů 4. průmyslové revoluce, tedy toho velkého resetu, prostě jednoduše nehodí. Při prvním lockdownu například korporace Hewlett Packard Enterprise zavedla následující opatření. Na počátku krize COVID-19 si společnost Hewlett Packard Enterprise uvědomila výzvu a příležitost, kterou představuje pandemie, aby posílila své závazky vůči členům týmu hledáním inovativních způsobů podpory jejich fyzické a duševní pohody a zároveň podporovala kulturu společnosti a sdílené víry. Na začátku března výkonný výbor zvýšil frekvenci všech schůzí všech členů týmu ze čtvrtletních na týdenní, aby poskytovali včasnou a transparentní komunikaci o tom, jak společnost hodnotila, řešila a přizpůsobovala se COVID-19. Společnost přesunula své každoroční výzvy v oblasti wellness na duben a uznala rozmanité potřeby v oblasti zdraví, wellness a zapojení členů týmu po celém světě. Kampaň zahrnovala několik wellness webinářů, zdroje a zavedení bezplatných meditačních aplikací Headspace pro všechny členy týmu.
Výborně, takže bezplatné meditační aplikace lidem opravdu z těch depresí určitě strašně pomůžou. Společnost navíc vytvořila virtuální komunitní hovory, které umožňovaly členům týmu v podobných situacích, jako je rodičovství a výuka z domova, těm, kteří se starají o staré rodiče a členy týmu, kteří zůstali osamoceni, aby se spojili se s odborníky a učili se a během této bezprecedentní doby podporovali všechny ostatní. Během této doby se společnost i nadále věnovala tomu, že je silou dobrá a povzbuzovala členy týmu, aby si vzali placené dobrovolnické volno, aby se mohli vrátit zpět do svých komunit, mimo jiné prostřednictvím virtuálních akcí. Takže do budoucna samozřejmě se počítá s tím, že my prostě budeme žít ve virtuálním prostoru, protože ten záměr toho sociálního distancování, toho prostě sociálního odloučení je tady naprosto evidentní. To, že korporace svým zaměstnancům pořídí na doma počítače a komunikační techniku a že je pomocí technologií propojí s odborníky, kolegy, vedoucími a dalšími lidmi, sice může znít na jednu stranu velice velkoryse, ale to by platilo pouze v případě, kdyby tyto nové standardy zůstaly pouze krátkodobé, tedy pouze po dobu, řekněme, té pandemie. No, realita je ovšem taková, že jsou součástí té takzvané nové normality, o které se tady bavíme. Jak již bylo v úvodu zmíněno, propojení lidí s technologiemi, tedy Švábem pojmenované jako transhumanismus, má být trvalé, stejně jako sociální distanc lidí nejen na pracovišti, ale i ve veřejném prostoru. Například tohle potvrzují i kroky firmy UBS, která v akčním plánu uvádí následující. S nástupem krize COVID-19 a bezprecedentním požadavkem, aby téměř všichni zaměstnanci na celém světě pracovali na dálku, vyvinula UBS platformu UBS Ways of Working, která podporuje všechny zaměstnance a líniové manažery při navigaci v novém pracovním prostředí, tedy v tom digitálním. Široké důsledky snižujících se hranic mezi domovem a prací přiměly UBS, aby se více zaměřila na školení přímých manažerů, duševní zdraví, fyzické zdraví a zapojení zaměstnanců. UBS WOW nabízí školení v oblasti vedení a dohledu, zdroje duševní a fyzické pohody, sdílení osvědčených postupů a fórum, které podporuje komunitu a zároveň zůstává ve vzájemném spojení, protože zaměstnanci pracují na dálku. A teď mezi jeho základní funkce patří stanovení směru. Koncept nového normálu a zavedení agility, který zahrnuje příležitosti učit se o nových dovednostech a potřebu přizpůsobit se. Přizpůsobit se čemu? No, tomu všemu, co samozřejmě obsahuje ten nový normál. Podpora zaměstnanců, podpora zdraví a pohody, řízení práce a rodiny a vedení vzdálených týmů, další podpora a rozvoj zaměstnanců. A třetí bod, zdůraznění kultury, myslí se tý firemní kultury. Opětovné zdůraznění základních hodnot a strategie UBS ve všem, co společnost dělá, význam odolnosti a její plán vymanit se z krize jako vítěz. Tak, dynamický obsah byl pravidelně dodáván prostřednictvím různých zásahů, včetně obrazových přehledů, online výukových modulů, živých webinářů a setkání s vrcholovým vedením. Kampaň byla zavedena s různými tématy a týdenními funkcemi, které posilují konektivitu a zapojení a zároveň zajišťují zábavu během hry, sdílení fotografií a výzvy zaměstnanců. Platforma od spuštění v březnu 2020, nebo tuto platformu, navštívilo více jak 180 000 zaměstnanců. Takže
tohleto, vážení posluchači, byly jen tak zhruba desetina těch, řekněme, případů nebo těch postupů korporací a samozřejmě jejich výzev do budoucna, tak, jak by to mělo v budoucnu v podstatě nadále vypadat. Teď si každý z vás, nebo většina z vás, položí otázku, no jo, ale vždyť já přeci pracuji pro tuhle tu malou firmu, nebo tady pro toho pana podnikatele z Horní Dolní, nebo to, mně se tohle to netýká. No omyl, ono se to týká úplně všech, protože oni, respektive tyhle ty korporace nebo globalisti, oni by nemohli s něčím takovým, to, co jsem vám tady teď řekl a přečetl, vůbec začít, pokud by nezničili a nezlikvidovali malí a střední podnikatele. Protože teprve v případě, že oni budou ti jediní, kteří budou vlastně poskytovat lidem práci, no tak potom si budou moct takovéto podmínky samozřejmě diktovat. Tak a Jirko, my máme ještě 9 minut do konce. Samozřejmě tohleto, co jsem tady říkal, tak jsou věci, které už ty korporace prováděly při lockdownech, prováděly je při těch nouzových stavech, prováděly je při, řekněme, těch různých opatřeních a v podstatě oni se tím honosí v Davosu, jak oni se skvěle přizpůsobili té pandemii a vyzývají tedy další ty firmy, aby se připojili a tak dále. Mně tady došla jedna strašně důležitá a zásadní věc. A já se tě chci zeptat, jestli netušíš od jaká, protože já se k tomu hned dostanu. Souvisí to s tím, že korporace se tady něčím honosí, něco tady prostě o něčem tady diskutují, chválí se, jak jsou skvělí v té pandemii, jak jsou obratní, kdežto na druhé straně jsou tady samozřejmě firmy, které tady krachujou a které tuhle tu možnost přizpůsobit se vůbec nedostali. Teď dám jeden příklad. Jak je možný, že korporace dostaly tuto možnost, mohli si v podstatě v době pandemie dělat úplně, co chtěli a restauratéři, zejména tady v Německu, kteří za miliony nakoupili zařízení, filtrace, nakoupili všechno, dokonce udělali i přestavěli ty svoje podniky, a to nejenom restauratéři, ale i další podnikatele, tak, aby splňovali ty standardy, aby tam nedošlo tedy, řekněme, aby tam byl naprosto minimalizovaný ten přenos toho koronaviru a tak dále. Přesto tyhle ti všichni museli zavřít. A já se ptám, proč? No tak já si myslím, že to je zcela zřejmý, jo. Je to prostě z důvodu toho, že chtějí zlikvidovat si konkurenci, jo. Ty nejmenší, tak ty vlastně odpadnou jako by první, jo. A prostě tímhle tím pak skupováním těch mrtvejch, řekněme, společností, tak prostě budou vytvářet nějaký velký řetězce. Jo, ano. Pokud bych to měl přenést třeba do našeho prostředí, tak vláda nedávno se prasila, jak strašně pomáhá všem těm podnikatelům, jo, a že Babišovi nebo komu to psali SMSky, že se mají líp, než když měli otevřeno a podobný nesmysly tady jakoby lili lidem do hlav, tak realita je poněkud trošku jinde. Jo. Samozřejmě, že peníze, které byly alokované na tuhle tu pomoc těm postiženým, tak vycucali v zásadě ty největší firmy. Jo, prostě ať to bylo třeba, nevím teda, jestli můžu jmenovat úplně značky, ale řekněme si dodavatel elektřiny, dodavatel telekomunikací a podobný, kteří vůbec vlastně nebyli poznamenaný
touto krizí koronavirovou. Naopak, jejich tržby se zvýšily, protože lidi jsou doma, víc si telefonují, víc jsou na internetu, víc si svítí, víc si topí a tak dále. Takže naopak jim se zvedly tržby. Jo, a oni byli první, kteří cucali tyhle ty peníze ze státního rozpočtu, prostě, který na tohle byly uvolněny. Jo, a já opravdu neznám nikoho, žádného majitele restaurace nebo kavárny nebo kohokoliv, kdo je teď momentálně zavřený, že by se měl líp, jo, spíš naopak, jo, nedostali v podstatě vůbec nic, žádosti, které jsou dělané kvartálně, tak vlastně teď v průběhu února, tak dostali teprve tiskopis pro žádost za září, říjen a listopad. Jo, což máš, řekněme, 2 až 3 měsíce zpoždění. Jo, tak jako o čem se to tady bavíme, že stát pomáhá platit někomu třeba nájemné nebo zaměstnance, když oni třeba tiskopisy právě na úhradu těch nájmů dostanou až v podstatě za 2 měsíce na předchozí 3 měsíce. Jo, to je prostě nesmysl, půl roku, jo, nějakým způsobem žít, jo, přežívat respektive a čekat doma, co bude. Jo, to si myslím, jo, že tohle je prostě účel, jo, zlikvidovat opravdu drobnou výrobu, drobný živnostníky, drobný řemeslníky, kavárničky, restaurace, jo, prostě. Jo, to si myslím, že je no a ty, hlavní co zbydou, tak skolektizovat. No, v podstatě. No, no, tak to, že jo, tak to se taky dělo, že jo, z malých farem, z těžce vydřených, v podstatě sedláků, kteří se plahotili na svých polích, že jo, tak prostě jednoho krásného dne někdo přišel a řekl, hele, no, tak vypadni, jo, my si to tady bereme a tady člověk, který přijel od někač, nevím, odkaď, který v podstatě krávu viděl akorát tak v učebnici, jo, po případě někde pobíhat, když šel autem, tak bude tomu teď jakoby šéfovat. Jo? On tomu určitě rozumí, protože on je přece odborník, že jo? Jo. Tak jo, a podle toho taky dopadlo, že jo. Mimochodem, já ještě jenom tady zdůrazním, že tihleti takzvaní odborníci právě z těch personálních oddělení těch 60 korporací, tak je hezký, jak oni odborně došli vlastně k těm odborným závěrům, například v oblasti péče o zdraví, jo? Jako jak pomáhat lidem tedy přes ty telekomunikace nebo přes ty komunikační prostě přes počítače, telefony a já nevím co, že jako oni okamžitě jsou s tím takhle pěkně hotoví. Jo, tak vy se podíváte, my tady máme náš tým, vy nám můžete zavolat, pěkně si spolu popovídáme, usmějeme se na sebe, řekneme si, jak jsme silní, jak je naše firma skvělá a pojedeme dál a vy jste uzdravení. Prostě toto nefunguje, toto nemůže fungovat a tohle to může zafungovat maximálně v nějaký počáteční fázi. Jo. Já jsem dělal pro korporaci kdysi dávno, takže já vím, jak oni tam přemýšlejí a to je v některých případech, ono se to v podstatě dá říct i jako sekta, jo. protože tam opravdu všichni tady držíme za jeden pro vás a my jsme všichni nejlepší a tvoříme tým a jo, takový ty, řekněme, až budovatelský nálady uměle vyvolávaný. Ale ono, když se potom stane nějaký průser a člověk se srazí s nějakou realitou, tak většinou zjistí, že je to všechno jenom takový prostě o ničem. Je to bublina. No. Je to bublina. Takže samozřejmě to takhle to prostě tohle to nebude do budoucna moc udržitelný a pokud ano, tak potom pouze za předpokladu, že ty lidi opravdu budou muset jenom fungovat a nebudou smět nic. Tak a my tady máme
osmou hodinu nebo 20. hodinu, teď si dáme čtvrt hodinu pauzu a poté od 8:45, vážení posluchači, můžete volat své dotazy a nebo posílat taky samozřejmě SMSky, a to na telefonní číslo 605 760 791. S Jirkou se na vás budeme moc těšit. Takže ještě jednou pěkný večer a nyní 15-minutová přestávka. Tak, vážení posluchači, pomalu nám přestávka skončila. Tak, já se zkusím spojit s Jirkou. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Tak, ano, slyšíme, ahoj. Se výborně. Tak, nyní tedy nastal čas na vaše dotazy. Můžete je posílat SMS-kami na číslo 605 760 791 a je připojený i telefon, takže můžete i volat. Taky podíváme se, jestli tady máme nějakou zprávu. Dobrý večer, pane Chytro, při poslechu vašeho pořadu mám dotaz. Jak zapadá do koncepce likvidace našich drobných podnikatelů podnikání vietnamských podnikatelů? Ti jedou a jedou, na jedné krátké ulici města se jich pět a dál rozšiřují své prostory a nakupují domy. Díky za pořad, Marie. Tak to by si možná mohl, Jirko, ty? Určitě bych k tomu měl co říct. Takhle, je potřeba si uvědomit hlavně, do jaký sféry tito vietnamští obchodníci většinou spadají. Jo, většinou samozřejmě svoje příjmy nedaní, protože ani je danit nemůžou. Nechci přímo jakoby je označovat, ale jako velká část právě těchto vietnamských obchodníků se podílí na podstatě výrobě a distribuci drog. Především u nás v západních Čechách, tak vlastně jsou takovou fabrikou, která dokáže zásobovat celý Německo. Jo. Jsou to prostě obrovský organizovaný zločinecký gengy, jo, a je velice složitý jako i pro českou policii mezi ně se dostat, jo. A tímto právě jakoby se stává i to, že si otvírají různý, řekněme, večerky, který nevydělávají ty peníze, jo, ale prostě pomáhají akorát tím proprat ty špinaví, který si jinak vytvořili. Jo. A co se týká těch skupování nemovitostí, tak to je v podstatě to samé. Jo. Je to legalizace v podstatě nějakých černých peněz. Jo. Nedávno byl případ v Německu, zasahovala tam policie na nějaký gang arabského původu, kde vlastně v podstatě oni přes nemovitosti tak právě prali špinavý peníze. Jo, bylo to obrovský halo, jo, protože prostě to byly obrovský peníze, nepředstavitelný, jo, a samozřejmě, že zatím, jo, absolutně prostě kriminální činy, jo, všech druhů, na co si lze vzpomenout, od drog až po prostituci a tak dále. Prodej zbraní, jo, takže, a tak, takže tak. já to můžu jenom doplnit. Tady samozřejmě jsou taky otevřený, řekněme, různý ty kebaby a různý tyhle ty rychlý občerstvení a večerky, a to tady taky samozřejmě jede, je to, mají to samozřejmě pod palcem Turci, Arabové a další, řekněme, přistěhovalci. A funguje to tu na podobným nebo za stejných okolností, jako popisuješ samozřejmě ty. A to, co se týče zdaňování těch příjmů, já jsem o tom kdysi dávno mluvil taky tady na Svobodném rádiu ještě jako host. Tady to funguje tak, že v podstatě většina těch pracovníků, třeba v těch kasínech,
který patří Turkům a Arabům, tak oni pracují oficiálně jenom na úplně minimální závazek, ale přitom jsou tam v podstatě, já nevím, třeba 12-hodinové směny dělají a dostávají ještě vlastně k tomu, oni pracují většinou pod tu hranici té minimální mzdy, ale pořád se jim to vyplatí nějakým způsobem, protože k tomu ještě dostávají tu státní podporu. Takže takhle tohle funguje, to v podstatě takové, já nevím, jestli se to dá nazvat černý trh, nebo, ale každopádně je to hodně na hraně nebo za hranou zákona. Ono, já si myslím, že zrovna takovýchto podnikatelů se ta čtvrtá průmyslová revoluce nebo ty kroky vlastně k té likvidaci těch podnikatelů, tak jich se to nedotkne, protože i sami ti globalisté, když je tak budeme nazývat, přiznávají, že některé podniky a podnikatelé samozřejmě přežijí. No ale budou se muset potom tomu novému takzvaně tržnímu prostředí, který už nebude tržní, protože to už nebude mít s trhem nic společného, nějakým způsobem přizpůsobit. Takže to je odpověď na vlastně na tohleto. Proto já opravdu mně zůstává rozum stát. Máme tady hovor, já to potom když tak dopovím. Tak dobrý večer, slyšíme se. Jana z Moravy. Tak. Já vás mám přátela. Mně do toho nezapadá, já poslouchám i to rádio, mně do toho nezapadají ti, jako ti migranti a tady ta muslimská populace, jak oni si to představují, nebo jak já to nemůžu pochopit, jestli bychom z toho třeba nemohli nějak vybruslit, když oni z toho určitě vybruslí. Tak určitě, já vám to vysvětlím, jakou úlohu v tom ty migranti hrajou. Ono je to úplně jednoduchý. Ona ta čtvrtá průmyslová revoluce, tím, že to je i hlavně, řekněme, z velké části ideologická záležitost, tak oni je potřebují... Mohla bych, já volám z druhého telefonu, ano. Mohla bych to přes to rádio? Můžete, jasně. Dobře, tak děkujeme. Děkuji moc, hezký den a taky. Děkuji za všechno. Jsem moc hodný, že nám trochu dáváte do toho mozku rozum. Děkuji moc. Taky děkujem za zavolání. Jo. Tak jo. Tak, dobře, tak já to teda ještě jednou zopakuju. Tady jde o ten multikulturalismus. Tady jde o to promísit. Jedním z těch bodů, který jsem na začátku jmenoval, ať se teda držíme podle nějaký ty linie, tak bylo zničení nebo totální destrukce národní suverenity. A řekněme, do toho spadá i destrukce společnosti. A tu migraci, nebo řekněme ty migranty, vzhledem k tomu, že pocházejí z úplně jiného prostředí, s úplně jinými návyky a s úplně prostě rozlišnými pohledy na svět. Já to, Jirko, já vím, že chceš mluvit, já ti hned dám slovo. Tak samozřejmě oni toto potřebují, protože oni přesně potřebují předělat tu evropskou společnost. Prostě zkrátka jednoduše nás zdegenerovat natolik, aby jsme v podstatě mohli vykonávat tu činnost, pro kterou nás oni potřebují, ale aby jsme nebyli takzvaně zlobiví, když to řeknu takhle jednoduše. Jirko, dávám ti slovo. Já jsem tě chtěl tak jako ze srandy doplnit. Si hledal vhodný slovo, já jsem ho našel. Oni vlastně v podstatě přichází ze středověku. Jo, ano. To je potřeba si říct, jo, že prostě tam ty návyky a civilizace prostě... Jo, pro nás dneska, z dnešního pohledu, tak je to prostě těžký návrat do středověku, ne-li na stromy. Jo, takže
Tím jsem tě chtěl jenom doplnit a jinak samozřejmě s tebou naprosto, naprosto ve všem souhlasím. Jo, je potřeba to vidět z dlouhodobějšího kontextu, vlastně kdy ty nový a nastupující další a další generace už budou natolik, řekněme, promísení a tak, řekněme, ovládnutý, až bych řekl i zdegenerovaný, tak budou daleko ovladatelnější. Jo? Jako stádo ovcí se ovládá rozhodně líp než stádo beranů. Jo? Mm-hmm. Už jenom prostě z toho principu, že prostě beran je trošku svůj a nenechá si všechno líbit jako ta ovce. Jo? A to prostě asi v podstatě z nás chtějí udělat, nebo aspoň to tak vypadá teda. Tak oni to v plánu mají. Já jenom chci tady ještě připomenout jednu velice důležitou věc. To, o čem my se tady bavíme, celý tenhle ten velký reset, tak je jejich plán, který oni už započali. To je prostě evidentní, jasný a nepopiratelný. Nicméně my stále máme možnost tyto jejich plány zničit a nasměrovat to v podstatě, řekněme, zpátky k tomu starému normálu, když to tak řeknu. Ale tohle to už za nás nevyřeší jenom nějaká politická strana. Některá nám může pomoct, ale sama o sobě to nevyřeší. Na tomhle se musí podílet opravdu úplně všichni lidi. A je skutečně nejvyšší čas se zamyslet nad tím, jestli zůstaneme, protože většina lidí je bohužel laxních, k tomu to čeká, co bude, tak jestli prostě se nezačneme ozývat. A pokud mám mluvit sám za sebe, tak já se tady aspoň snažím přiblížit to, do čeho my se tady v podstatě řítíme, protože tato transformace nebo tato přeměna do té nové normality, tak ta má být dokončena během následujících 10 let, což je v podstatě velice, řekněme, krátká doba. Jo? A každý den je v podstatě nic nedělání, když to tak řeknu, je promarněný den. A já jsem velice rád, že nyní se to téma dostává například i do německého parlamentu, do Bundestagu, a že se tohleto téma tam začíná otevírat a bude se o něm i veřejně diskutovat. A já doufám, a mým cílem je to, aby se toto téma začalo diskutovat i na úrovni našeho parlamentu. Protože pokud se o tom začne diskutovat na parlamentní úrovni, no tak se o tom začne diskutovat i mediálně, i veřejně. A samozřejmě tam už je potom velká šance toho, že tohle lze nějakým způsobem zvrátit. Takže to je jenom taková poznámka k tomu. Co si myslíš ty, Jirko? Já si myslím, že je strašně důležitý, aby prostě lidi jako celek prostě vyvíjeli nějakou aktivitu, jo. Stačí být osvětovou, jo, stačí, že si o tom budou povídat, stačí, že budou nad tím přemýšlet, jo, rozhodně to má smysl být i v úzké skupině lidí, prostě cokoliv, čím se dá zastavit tenhle ten trend, tak bude rozhodně přínosem, jo, protože pokud by se všechno mělo naplnit tak, jak je naplánováno, tak nás čeká, nebo spíše respektive naše děti, asi pravděpodobně jakoby ošklivá budoucnost. A teď momentálně teda někdo zhasl to světýlko na konci tunelu. Jo? Není prostě vidět a myslím si, že by se zase mělo rozsvítit. Jo? Co se týká z dlouhodobosti těchto plánů, tak je to zřejmý, jo, je to zřejmý, že opravdu nějaká generace dosáhne nějakého částečného úspěchu, připraví si nástupce, pro něj si vytvoří nějaký, řekněme, noty, jo, a řekne, hele, tady
tady jsou noty, které já jsem připravil, mně se povedlo tohleto, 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 nepovedlo se mi to, tak já doufám, že ty jako další generace to dokončíš. Jo, to je klasický vlastně způsob, když předávali ty starší generace těm novým, jo, něco. Ať to byl majetek, ať to bylo nějaký know-how, nějaký firmy, jo, prostě cokoliv, tak takhle to funguje i na té, řekněme, odvrácené straně. Jo, oni prostě mají něco rozpracováno, každej za tu svoji etapu lidského života prostě udělá nějaký dílčí, jo, dílčí část, no a prostě pak další generace pokračuje, jo, otázka, jestli ten čas máme nebo nemáme, to těžko soudit, jo, to bohužel. Jinak, vážení posluchači, pokud máte dotazy, tak vás poprosím, nebo poprosím, můžete klidně zavolat na číslo 605 760 791 nebo poslat i SMS-ku. Minulý pátek se nám stalo, že se nám tady ozvala vlna telefonátu 5 minut nebo 10 minut před koncem vysílání a potom se bohužel na všechny nedostalo, takže teď máte ten prostor, můžete klidně volat. Jinak já ještě prozradím, že někteří politici, já nebudu teď jmenovat, se k tomu začnou, nebo se k tomu velkému resetu také budou už veřejně vyjadřovat. Takže já mám v plánu v podstatě ty vyjádření také prezentovat tady na Svobodném rádiu Studio Berlín s tím, že to nějakým způsobem předabuju, aby tomu rozuměl každý. Takže vidíte, že to začíná být politické téma. Tak máme tady další hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchač z Ostravy, Ondra. Dobrý večer. Já bych měl dvě otázky. Mm-hmm. Jedna otázka je, jak jste říkali, že vlastně se snaží zamezit ten sociální kontakt mezi jako zaměstnanci. Mm. Tak jak tohleto je naplánováno ve sféře řemeslníků? Mm-hmm. Protože tam si myslím, že třeba tihleti budou asi jediní, kdo budou moci takhle jako chodit mezi lidma. Uhum. A druhá věc, zmínili jste, že vlastně končí hotovostní peníze a přejde se na vlastně různé kryptoměny a podobně. A jaký je váš časový odhad, kdy tomu tak nějak nastane? Uhum. Dobře, děkuju. Já vám na to odpovím. Taky děkujeme za zavolání. Mějte se, naschánou. Tak, já nejdřív odpovím ten přechod té bezhotovostní měny. Jak říkám, ten plán je v podstatě ten velký reset provést zhruba v rámci do těch 10 let. Co se týče té měny, tak oni tam, nebo toho přechodu na tu bezhotovostní měnu, na tu digitální měnu, tak oni tlačí už teďkon minimálně na evropský úrovni, jako Evropské unii, tam probíhají velice živé debaty a diskuze. Nicméně já bych to viděl tak na ten horizont skutečně těch 10 let, protože oni to chtějí udělat co nejdříve a vlastně co, řekněme, nejrazantněji. Tak to je odpověď na tu první otázku a ta druhá otázka, tu jsem zapomněl, Jirko, nespomněl. Řemeslníci a roušky. Jo, a to byla tak. Tady my už jsme se setkali, já jsem o tom právě psal i článek, například právě ve Švédsku, tak tam chtěli, nebo švédská firma ve Francii právě chce lidem nasadit takzvané obojky, nebo takové hřemínky nebo pásky, který by při vlastně tom blízkém kontaktu, který bude menší než jeden o tom, ten odstup menší než 1,5 metru, tak by začaly vydávat zvuk o síle 85 decibelů. A v podstatě tímto způsobem
oni chtějí zabránit tomu, aby ti lidé se k sobě přibližovali na tu nebezpečnou v uvozovkách vzdálenost. A těchto těch nápadů bude samozřejmě přibývat. Jirka minule tady v pořadu zmínil v Saúdské Arábii, že tam mají termokamery v tom akčním plánu. Tam některé firmy to taky tam píšou, že to zavedli, takže ono i tím, že ti lidé budou samozřejmě na těch pracovištích sledování, protože to je hlavní zájem, ta digitalizace vlastně pod rouškou té bezpečnosti těch pracovníků je vlastně totálně začít sledovat a hlídat, tak tam jako já si dokážu představit, že prostě oni s těmi inovacemi rozhodně přijdou. Jo, takže tak. Co ty, Jirko, na to? No, myslím si v podstatě jakoby totéž, jo, že řemeslníky asi moc před tím distancem to taky nějak zvlášť neuchrání. Jo. Prostě tohle budou zase opět celoplošný nějaký nařízení, opět zase nějaký direktiva, jo, lidi to budou muset respektovat, nebo zase jo, přijdou o práci, přijdou o peníze, jo, já nevím, jo, k tomu se dostaneme určitě i v dalších ekonomických otázkách, jo, kdy v podstatě nějaký úkony by měly být v rámci sdílení ekonomiky, jo, takže i pro řemeslníky možná nastane trošku jakoby horší čas, jo, ale to asi bych zbytečně předbíhal, jo, uvidíme, jak se situace bude vyvíjet. Co se týká toho dotazu na tu měnu, jo, tak horizont těžko asi jakoby určit nějak jakoby přesně, jo, ale je fakt, že prostě tahle doba prostě tenduje, jo, k tomu, aby prostě se tak stalo, jo. Není to tak dlouho, co v podstatě jsme neměli ani internet, jo, já si pamatuju, že jo, a to nejsem zase až tak starý, prostě doby, kdy vlastně nebyl internet, v podstatě neexistoval asi, nebo prostě ho měli jenom prostě nějaký špičky, jo, dneska ho má kde kdo, ten posun těch technologií je prostě obrovský, jo, v horizontu prostě několika let, jo, tak prostě jsou tady strašně nový způsoby, jo, a my se budeme muset prostě s tím popasovat tak, jak to přijde, jo, to samý se týká pak v důsledku i té hotovosti, že vlastně není to tak dlouho, co v Anglii zrušili i část nějakých těch bankovek, které měly největší nominální hodnotu. Jo, a takhle to možná i začne, jo, že prostě řeknou, no tak 5000ovkama někdo platit už nebude, pak se nebude platit 2000ovkama, pak ani 1000ovkama, ani 500ovkou, jo, a lidem nechají 100, 200ovky, jo, a pak řeknou třeba, no tak ale vy už to nepotřebujete už vůbec, takže tady máte prostě to svoje chytrý zařízení, jo, a jestli na něj nemáte peníze, tak se nic neděje, my vám dáme klidně čip, tam budete mít ten svůj, řekněme, platební portál a budete si moc přes něj platit. Jo. Tímhle já si myslím, že prostě to nepřijde jakoby jako rána z čistého nebe, ale že prostě ne. Postupně malými krůčky prostě opravdu až do té totality. Jo. Tak jako tady v Berlíně třeba zredukovali, já nevím, jestli je to 2-3 roky zpátky, tady zmizelo strašně moc bankomatů, protože samozřejmě nechtějí, aby si lidi vybírali peníze, ale aby platili kartama, nebo bezhotovostně teda řekněme. To za prvé, a za druhé, tady už ty velké bankovky taky zmizely. Tuším, že 500ovka, eurovka, tak ta už v podstatě je jako pryč. Jo. To už se platit nedá nikde, ta už je zrušená. Jo. Takže samozřejmě ta progrese postupuje a oni postupně
oni postupně k tomuhle tomu jako přejdou. A já si myslím, že těch 10 let následujících, vzhledem k tomu, co se vlastně děje a v jaký době žijeme, takže jako jim ta cesta je hodně jako usnadněná. No. Takže to je k tomuhle tomu. My tady máme další SMS-kovej dotaz. Dobrý den, jak se bude řešit to nakupování, když nepůjdou terminály u pokladen? Jak dnes v jednom nejmenovaném Hypru, asi zřejmě hypermarketu, bankomaty asi už nebudou. Petr. No, podle toho, co stojí v tom akčním plánu mimo jiné také, tak tam se píše, že se mají všechny firmy soustřeďovat právě na nákup a na ty na pořízení si těch technologických nových vybavení. Takže tady spíš není otázka, jak se bude řešit nakupování, když nepůjdou terminály, jako otázka, kdy oni si pořídí takové terminály, které fungovat budou, a pokud by jim vypadly, tak aby měli nějakou jinou, řekněme, alternativu náhradní. Co si myslíš ty, Jirko? No, to tak jako asi bude i pravděpodobně. Jo. To, že dneska občas vypadne někde nějaký terminál, je to v podstatě je to výjimečný, děje se to, ale tak jako co se stane? Stejně ty lidi, kteří tu hotovost nemají u sebe, mají pouze jakoby tu debetní kartu nebo kreditní, to je jedno, jo, tak prostě stejně musí počkat, stejně nezaplatí, oni jim to nedají přece. Jo. To, že jim nejde terminál, tak není jako, že jim řeknu dík, vezmu si nákup a pofrčím domů. Jo, takže stejně člověk nenakoupí. Když jim to spadne, no tak lidi hold budou čekat. No. Jo, nemají peníze, jo, nemají jiný způsob, jakým by zaplatili to zboží, tak budou muset počkat. Jo. Takže může se stát tohleto, že prostě takhle to bude probíhat, ale já si myslím, že oni mají docela dost ty systémy stabilní a samozřejmě se to dál a dál rozšiřuje těma technologiema. Dneska už lze zaplatit, že jo, nejenom kreditní kartu, ale telefonem, jo, můžu zaplatit, že jo, v podstatě, jestli chci penězma nebo kryptoměnou, můžu zaplatit v podstatě jakýmkoliv způsobem, těch prostředků je hodně, nicméně prioritou je to, abychom udrželi jako hotovost jako takovou. Jo, to prostě, to si myslím, že je to absolutní priorita. To je to zásah. Je to prostě absolutní zásah do svobody, pokud já si s vlastníma penězma, který si opravdu vydělám, tak jo, prostě si můžu platit a koupit, co chci. To mi nikdo nemůže prostě bránit a myslím si, že by to mělo být i zákonem chráněný. Ano, ano, já jsem naprosto tohodle z toho názoru taky, protože peníze, bankovky jsou tištěná svoboda, aspoň tak se tomu říká tady v Německu. Já samozřejmě nemám nic proti inovacím. Já dokonce nemám ani nic proti těm nápadům, když si lidi budou tady dělat ten car sharing, sdílet ty auta a podobně, ale pouze za předpokladu, že se nebude sahat na osobní vlastnictví a že prostě kdo bude auto vlastnit chtít, tak ho prostě vlastnit bude, tak si ho koupí. Ten, kdo bude prostě chtít platit hotově nebo si spořit peníze doma, tak prostě si je bude, tak tuhle tu možnost bude mít a ne, že se tady prostě udělá zase jeden direktivní model nebo díky jednomu direktivnímu nařízení jeden model, kterému se budeme muset my všichni přizpůsobit a to za cenu ztráty svých, řekněme, svobod a svých životu, když si to tak vezmeš. Jo? No, je to samozřejmě, je to zásah, je to absolutní kontrola. Jo?
prostě velký bratr bude vědět, jestli jsem si koupil 10 rohlíků nebo 5 a jestli na to mám peníze nebo nemám, a nebo jestli je mám mít nebo nemám mít. Jako jo. Jako pak se může stát, že já si koupím 10 rohlíků a on někdo za mnou přijde a řekne, jak to, že jsi koupil 10 rohlíků. Ty, ty nemáš mít na 10 rohlíků, ty vyděláváš tak, aby si mohl koupit 5 rohlíků. Jo, to je prostě absurdní, jo, stejně extrémní, je odebrat v podstatě peníze lidem, jo, stejně jako to, že někdo mi bude určovat, jestli si koupím to nebo to, jo, to prostě, to je absolutní zásah prostě do všech svobod, jo. Myslím si, že to je jako hodně, hodně špatná cesta, jo, kterou pro nás volili, jo, horší, že lidi si ji nezvolili sami, jo, to prostě... No, v podstatě částečně, jo, protože si volej svoje politický zástupce a ty potom a prostě a dělají a rozhodujou tak, jak rozhodujou, jo, a právě proto mně přijde naprosto... Jo, tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Je moje vysílání, jo? Takže ano, hned. Můžete. Michal, dobrý večer. Já bych jenom ještě ze spožení odpověď tomu panovi, co se ptal na řemeslníky, oni žádní nebudou. Protože v té sdílené ekonomice nikdo svý nářadí mít nebude, nikdo nebude mít žádnou celistou odbornost a budou to jenom zaměstnanci korporací, kteří budou umět jenom od A do B, druhý bude umět CD, třetí EF a tak dále. Mm-hmm. Ale co mně přijde horší, když diskutujete o té hotovosti, 95% lidí se do toho bezhotovostního koncentráku žene samo. Ano. Protože jsou tak líní, doslova až zdechlí, až do nich prsty lezou, že si neumí ani spočítat drobný, neumí hospodařit s penězma a jsou rádi, že to za ně udělá nějaký automat, inteligence, karta, něco. Takže já vidím ten boj jako docela marnej a čím mladší lidi, tím jsou v tomhle dementnější. To je prostě vidět. To nedá vůbec oddiskutovat. A v té chvíli s kým chcete bojovat? Jako, jo? Nemyslím teď jako proti komu, ale s kým za zády. Jasně. Je to přijde, že už je to v podstatě vyřízený, že ten tlak ze zhora na zrušení hotovosti vlastně ani nemusí být. Stačilo si vychovat dvě generace hloupých, líných lidí, ano, kteří to sami chtějí. A nevysvětlíte jim to, co jste se bavili o těch rohlíkách, co se stane. Oni tomu prostě nevěří, nedovedou si to představit. A to nebudou jenom rohlíky, vy prodáte sousedový bedinku jablek a oba dva z ní zaplatíte automaticky daň, kterou strhnou z toho účtu. Aha. Lidi nemají vůbec představu, co by to znamenalo. Přesně. Ale tak. Co s tím dělat, když opravdu 90% lidí, vemte si, jak se rozmáhají hodinky, už jsou zdechlí platit i mobilem, protože tam musíte něco nastavit, musíte ho vytáhnout z kapsy a dát zpátky a hodinka má jenom mávnete. Lidi si kupují hodinky, aby nemuseli už vůbec nic. Já říkám takovým lidem rovnou, se oběste, seberte si život, protože vy vlastně nechcete ani žít, vy už nechcete ani šáhnout do kapsy. Vy už jste byli jenom takové améby v nějakém nálevu a jenom by do vás vedli nějaké podněty a od vás, aby jste tam jenom plavali jako meduzy a nejradši nedělali vůbec nic. A s tímhle co uděláme? To je pro mě kardinální otázka. Jo, protože tlak ze zhora na to zotročení, ten je tady, to je lidstvo lidstvem, ano. Ale vždycky byl nějaký protitlak a ten teď není. To je to, co mě děsí. Ano. Pokládám to, poslouchám rádio, děkuju. Taky, děkujeme moc za zavolání. Děkuji. Tak, pán to řekl velice hezky. A on to řekl velice hezky a velice pravdivě. A velice, tak, velice pravdivě. Ono totiž to, ta dnešní, hlavně ty mladší lidé, tak já se s tímhletím setkávám bohužel právě taky velmi, velmi často, že, že oni tomu v podstatě fandí. Jo? Ono není nic špatného na to fandit novým pokrokovým technologiím, ale člověk by měl pořád sledovat, jestli pro jaký účel ty technologie jsou vyvíjeny a jestli se nepoužívají proti těm uživatelům jako takovým, jo? Nebo proti těm lidem. No, a tohle to ty mladí vůbec jako nechápou. To naprosto s tím pánem souhlasím.
Já jsem teda nechtěl teda předtím pána vlastně s dotazem ohledně těch řemeslníků, že ho strašit, jo, ale už teď jako je asi jasný, že v podstatě řemeslníci jako takový vymizí, jak říkal pán, a má pravdu, jo, protože asi jakoby je spolknou velký korporace, který je v podstatě jenom udělají z nich jakýsi takový polovotroky, polozaměstnance, no, ne, jo, a je to naprosto jasný, protože oni nebudou mít ani čím dělat, jo, protože, jo, to se dostaneme zase do té oběhové ekonomiky, jo, která v podstatě má změnit myšlení, jo, má vyvolat jakousi otázku, jo, jaký přínos má vlastnictví vrtačky, když chcete jen udělat pár děr do zdi na pověšení obrazu. Jo, chápeš to? Jo, oni začnou takhle přemýšlet. Oni řeknou, proč vlastně si budu kupovat vrtačku, když chci udělat jenom pár děr. Jo, no tak zavolá nějakou, že jo, tady, nevím, Kutil AS, jo, prostě a Kutil AS přijede, jo, a zase s tou půjčenou nějakou vrtačkou, tak prostě udělá dvě díry a odejde, jo, strhne kredit. Jo, no. Samozřejmě, že ta cesta do toho otroctví je jako velice pohodlná, jo, tudíž je potřeba si říct taky, že ty lidi asi zpohodlnili, jo, proto tyhle ty alternativní způsoby úhrady, jo, za chvíli si nechají už i místo hodinek, protože to už jim pak taky přijde třeba drahý nebo zbytečný, anebo spíš málo moderní, no tak si rovnou nechají nastřelit čip, že jo, do ruky a pak budou se všude poukazovat jakoby svým čipem, jo, platit s ním a místo občanky, jo, předloží tak to ručičku. To se stalo ve Švédsku, tam si jeden chlap vlastně nechal implantovat čip do ruky, on měl ho mezi palcem a ukazovákem a on tím čipem v podstatě ovládal, řekněme, dveře do svého domu, který byly elektronický, že jenom prostě před čidlem jako dal tu ruku a oni se mu odemkli ty dveře a tak. A představ si, že netrvalo, já nevím, opravdu po pár dnech to někdo zjistil, že on to takhle má. No a tak, co si myslíš? No tak frajera přepadli, usekli mu ruku a šli mu vybrat barák. Jo, takže ono to má samozřejmě i, může to mít i takovýhle jako důsledky, ale to jsem řekl jenom jako takovou zajímavost, která se samozřejmě... Rozhodně, no. Jak to asi řešit, no tak co my můžeme řešit? My můžeme řešit to, že budeme v podstatě dělat nějak osvětu, jo, snažit se to říkat lidem, snažit se ovlivnit děti, co máme, jo, prostě nějak zkusit tenhle ten trend vlastně debilizace společnosti, který je nastavený, prostě zvrátit, jo, jako... Jako já si nedělám, Jirko, iluze. Ono v podstatě tím, že oni teďkon opravdu lidi neuvěřitelně vychuzujou, jo, to zadlužení celého vlastně světa toho globálního, ale když zůstanu teda třeba v České republice, tak zadlužení českého státu, no to je prostě tak enormní, jo. Jako mimochodem Němci jsou na tom mnohem hůř než my, jo. Takže takový ty řeči, jako že mají skvělou ekonomiku a tak dále, tak ono sice ano, na jednu stranu je to jako pravda, že jsou na jednu stranu ekonomicky silnější a na druhou stranu jsou mnohem zadluženější než jsme my. Ale i přesto tohle je prostě strašný průser, neuvěřitelný průser a ty důsledky nebo následky, to se teprve bude projevovat. A až přijde opravdu ta opravdová krize, tak já se obávám, že ty lidi na tyhle ty novodobí neomarxistický myšlenky prostě skočej, protože to bude zase něco, co jim dá rychlý, jednoduchý a pohodlný řešení. Jo? Ono to v historii tak vždycky bylo. Jo? A když byl průser, tak lidi se vždycky chytli toho, co bylo jako první prostě po ruce, co bylo jako to nejrychlejší, nejlepší řešení.
Takže jako já se obávám, že jakmile to dojde do tohohle stádia, tak potom už jako opravdu nebudeme mít šanci nic změnit nebo zvrátit. Jo? Teďkon, v téhle době tu šanci ještě máme, ale za 2, za 3 roky počítám, už jí mít nebudem. No, takže to je prostě tak. Tak, já znovu zopakuju telefonní číslo, protože ještě tady máme zhruba 7 minut do konce, 605 760 791. Pokud máte nějaký dotazy, vážení posluchači, pište, volejte, my vám rádi na vaše dotazy samozřejmě odpovíme. Tak, já jsem si vzpomněl ještě na jednu věc a to, jak jsme se bavili zhruba před čtvrt hodinkou. Představ si, co se mi včera, Jirko, stalo. Já jsem byl v práci docela dlouho, myslím, že do 8 do večera a máme tady telefon, tak já to řeknu po něm. Dobře. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Tak, telefon nám vypadl. Tak, pokud posloucháte, tak klidně zavolejte znova, nějak to vypadlo. A chtěl jsem jít do McDonaldu, ne? Koupit si ten jejich plastový hamburger. A přijdu ti k těm dveřím a tam nějaký 20-letý floutek, jo, security, tak mě tam zastavil a říká, ty nemáš masku, protože oni to říkají maska, ne, těm respirátorům tady. A já říkám, já mám hadr na puse, já se budu vyjadřovat slušně. A on říká, ten je ale zakázaný. Já říkám, jak zakázaný? Musíš mít lékařskou. Já říkám, ale to, co máš ty, kamaráde, to je taky zakázaný. Tak jsme se tam chvilku hádali, no, pak jsem šel domů, protože to nemělo absolutně jako cenu, jo. Ale tady je vidět, jak prostě ty už jsou úplně zdebilnělí. Máme tady dotaz. To bude svoboda už jen v Severní Koreji? To je těžko říct, kde ta svoboda bude nebo nebude. Ono o tomhle tom se totiž to začne rozhodovat a já si myslím, že rozhodujícím faktorem v těch jednotlivých zemích bude to, jak se lidi postaví dál k těm restrikcím a k těm omezením, lockdownům, nařízením a vlastně likvidaci živobytí těch lidí a tak dále. Protože pokud se začnou stavět, řekněme, nějak v blízké době proti tomu, tak je možné, že některé státy se tady od tohohle z toho globálního nebo globalistického plánu odtrhnou. Ale to je jenom takový můj názor na to. No, já mám názor, že Severní Korea je v podstatě jenom taková časovaná bombička. Jo, a prostě a jednoduše se to tam ze dne na den může změnit stejně jako při tom arabském jaru. Jo, po případě můžu jenom jmenovat, že jo, Líbie, Sýrie, Irák, jo, konec konců i Ukrajina, jo, jak prostě se dá krásně v podstatě zlikvidovat jakýkoliv systém, ať autoritářský, ať jinak totalitní, nebo i demokratický. Jo, v podstatě novou neomarxistickou demokracií se dokáže leckterá země naroubovat, tak až ji zničí. Jo, takže nejsem si úplně jistý, jestli zrovna Severní Korea je zrovna dobrým případem teda svobod, ale jako všeho do času. Jo? Myslím si, že není od věci. Jo? Trump už tam není. Je tam Biden, takovej, že jo, hodlivej, řekněme, demokrat a další mírotvůrce v řadě, jo? Všech válek, který vlastně teď byly ve všech kontinentech za posledních, nevím, že jo, 70 let. No tak uvidíme, jo, všeho do času. No. Jo? Těžko říct, co si pro nás připravili. Jasně. Máme tady další otázky. Čau kluci, jak do toho zapadá pojídání červů? Jak se teď propaguje jídlo z hmyzu a tak dále? Martin z Hané.
Tak. Hele, máme tady ještě telefon, tak vezmeme ten a potom Martinovi odpovíme. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je vás Moravy, já vás zdravím. Je, dobrý večer, paní Ivo. Dobrý večer. A já mám jeden dotaz. Já mám více účtů, více bank. Mm-hmm. A teďka z jedné banky mě prostě napsali, tak jakoby, že prostě od 1. dubna už není povoleno potvrzovat pomocí SMS kódu, když děláte transakci, a že to musíme dělat přes mobilní aplikace. Mm-hmm. Takže já vlastně jako už jsem starší ročník, já jsem ráda, že jsem se naučila s internet bankingem. Chytrý mobil mám, ale aplikace vůbec neumím. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli teda vy nebo váš kolega, víte, jestli je to skutečně pravda, že to Evropská unie nařídila. To od jiných, kde mám více účtů a od jiných bank jsem tuto informaci nedostala. V každém případě jsem této bance napsala, že prostě aplikace v žádném případě se učit nebudu používat. Takže buď to si peníze vyberu a půjdu jinam, nebo mě umožní prostě starým dobrým způsobem. Tak na to jsem se jenom chtěla zeptat. A já teda to když tak položím a budu poslouchat odpověď v rádiu, ano? Dobře. Dobře. Tak jo, děkujeme. Tak děkuju moc a přeju hezký večer. Zatím děkuju, naschánou. Hezký večer. Taky, naschánou, děkujeme. Jo, ono, jestli můžu teda k tomu, tak samozřejmě tohle je zase další, že jo, etapa, jo, dvoufakturový ověřování, jo, za chvíli to bude třífakturový ověřování, jo, pak to bude čtyřfakturový a nakonec to bude prostě, já nevím, jo, zase něco, co vymyslí. Jo, samozřejmě, že oni potřebují ty aplikace nejenom k tomu, aby ověřovali. Ověřovat to můžou tak jako tak, jo, ale zase dostanou se do mobilu, horko těžko říct, co taková aplikace dokáže v sobě všechno mít, jo, dokáže prostě nějakým způsobem třeba zjišťovat, jo, kolik dovolá, kam volá, s kým si volá, co si říká, jo, bude mít přístup k ostatním heslům a tak dále. Jo, těžko říct, co od tohohle lze očekávat, protože samozřejmě to ověření fungovalo vždycky, že jo, přes SMSku. Jo, v počátcích to bylo jenom heslo do banky, pak to byl certifikát, potom to byly SMS kódy, jo, dneska to jsou zase chytrý nějaký aplikace, jo, co to bude příště, těžko říct, jo, bohužel tenhle ten vývoj je, já vím, že v Evropské unii ano, vymysleli cosi, ale mám za to, že to prostě je to dvoufaktorový ověřování a každý pak libovolně už si nastaví, jaký chce, jo, někdo teda se spokojí s SMS-kou, a většinou to jsou, ne, nejsou to platební karty, ale jsou to různý ty platební terminály jako GPay a podobně, tak ty se spokojí s SMS-kou, popřípadě s e-mailem, jo, ale některé ty banky tak, aby v podstatě drželi toho člověka v šachu, no tak, že ho dávají další a další aplikace, tak, aby prostě získávali furt větší a větší moc, jo, nad tím člověkem, protože ono pak i hůř se vám bude odcházet, jo, to, jo, z té banky třeba, jo, může se stát, jo, řeknou, no jo, ale to víte, to, když chcete potvrdit, tak to musíte spustit tu aplikaci nový, nemáte, no tak to nezaplatíte ani nezrušíte, to máte jako smůlu, no, to, jo, prostě asi tímhle stylem a tímhle směrem si myslím, že to jde, jo, že prostě ovládnout co nejvíc v podstatě člověka, který do té banky ty peníze vkládá. Tak, my dneska trošičku přetahujeme, tak ještě máme tady 3 minutky. Já se k tomuhle tomu taky vyjádřím jenom v rychlosti. Tady v Německu já mám účet u banky, kde jsem měl potvrzování těch plateb taky přes SMSku a potom banka prostě přišla s tím, že se musí k tomu používat 2 aplikace. Jedna na ten internet banking a jeden právě na ty kódy potvrzovací, který přijdou jako do té druhé aplikace. No. Takže tohleto to je prostě, řekněme, další technologická nějaká progrese, postup těch bank a oni to zavedou
všechny. Oni to vždycky odůvodní tedy nějakými technickými jako vylepšeními nebo vylepšení lepší zabezpečení a tak. Já jsem chtěl zůstat u těch SMSek, ale bohužel mi to neprošlo. Prostě jednoho dne to vypli a bylo hotovo. A ještě se vrátím tady, protože jsme slíbili odpověď, jak zapadá do tohohle z toho pojídání červu. Chceš na to odpovědět? Tak já si myslím, že teda oni říkají, samozřejmě je to opět, jo? Je to zase posun prostě k nějakým ekonomickým změnám, s tím, že vlastně toho hmyzu je poměrně dost, nemusí se nějak extra krmit, neprodukuje žádný, že jo, nic moc CO, ano. Takže asi z toho důvodu prostě se rozhodli požírat červy, jo, já doufám, že se nedožijem toho, že lidi se začnou pojídat mezi sebou, jo, z důvodu právě nějaký ekologický ochrany a tak, aby se zbytečně neprodukovaly nějaký plyny z krav, popřípadě přesně tak to odůvodňují. No, jo, doufám, že nebudeme jíst teda amarouny, že zůstaneme teda u klasického jídla, jo, ale tak když už dokážou vyrábět maso, no tak myslím si, že jo, prostě ten trend jako k tomu směřuje, ale já si myslím, že já i můj žaludek zůstaneme stále konzervativní. Tak, jo. Já taky. Musíme se rozloučit, Jirko, protože musím předat dál do dalšího studia, takže díky moc, že jsi dneska přišel. Já se loučím s posluchači a my se uslyšíme zase ve středu u zpráv z Německa. Všem přeji hezký večer. Tak jo, mějte se hezky a všem dobrou noc.